Čína. Čína. Porno. Porno. Proč? Proč? Nový úpr. Nový úpr. Kontrolováno. Vážný vztah CZ. Vážný vztah CZ, festival, info, ateliér, děkujeme, centrum, Kyš, zelené, práškový, pohádky, pes nekouří, zkouška, foto, mistra, deštník advokát step, Supra, polívka, jídlo, deštník, mistra, Čína, porno, nový festival, info, ateliér, děkujeme, festival, vážný vztah CZ, proč? Nový úpr, porno, Čína, proč? Děkujeme, ateliér, pohádky, pes, Ateliér Info Festival. Ateliér Info Festival.